Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na jednu z nejkrásnějších partí Viktora Korčného, kterou hrál v roce 1962 a jeho soupeřem byl čaroděj z Rigi Michael Tal. V tomto okamžiku černý nemá skoro žádný rozumný tah a bílý toho krásně využije, když nastoupí svým králem a půjde až na G5. Říká se, že partii rozhodují králové a tahle partie to potvrdí. Pojďme se podívat na tu partii pěkně od začátku, protože podle mě to je šachová lahůdka, která bude chutnat. Vítor Korčnoj nasadil dva pěšce D4, C4, D5 a Michal Tal se brání obranou Ben Oni. Někdy se říká hromádková indická. Je to překrásná obrana plná dynamiky, aktivity a života a právě proto ten černý musí být aktivní, protože má méně prostoru. Pěšec na d Pět, dává bílému prostorovou převahu a malinko budu opakovat poučky, které říkají, že s prostorem nechceme měnit figurky a hráč bez prostoru by něco rád vyměnil. Typickým plánem tohoto zahájení bude černého aktivní hra na dámském křídle a protože černý bude aktivní na dámském, bílý musí být aktivní v centru šachovnice. No a teďka se to malinko potká, že ti dva hráči se budou snažit tomu druhému v tom plánu nějak zabránit, hodit mu do toho vidle, zpomalit ty plány a komu se to podaří, ten potom dokáže, že ten jeho plán bude vítězný. V tomto okamžiku ale Viktor zahrál tah G3, je to partie z roku 1962 a já chci říct, že tenkrát G3 varianta na Benoni byla taková vedlejší varianta. Podle mě dneska to je jedna z nejvíc nepříjemných odpovědí bílého na Benoni. Kdo hrává Benoni, třeba mě opravte, ale já si myslím, že tohleto je dobrá volba bílého dnes v roce 2023. Samozřejmě po rošárách ten černý se snaží typicky prosadit tah B5. V tomto okamžiku zahrál kůň A6, ne proto, aby ten kůň stál špatně a hloupě na poličku A6, ale aby šel kůň C7 a podpořil tah B5. Tah B5 je ještě daleko, proto H3, brání tahu střes G4, jak jsme si říkali, prostorová převaha říká neměnit moc figurek a teďka E4. Kdyby přišlo B5, přijde E5 a D6. Proto ještě nejde B5 a teďka ten černý, i když by chtěl zahrát B5, musí si dát pozor na tah E5. Krásné dva typické plány a ten černý mu v tom jde zabránit. Zahraje kůň, E7, aby nešlo E5, věž E8, jezde z E8, střes G5, s F6. Protože má ten bílý stále pěchc na D5, který mu dává výhodu v prostoru, je dobré pro toho, bílého, teďka ty figurky neměnit a nechá si střelce na E3, když B8, už teďka ve vzduchu je tak B5 a to je opravdu něco, co ten bílý nechce, nechce vidět a nechce dovolit tomu černému, aby se hrál, proto A4, A6, no a jak teďka zabránit tahu B5? Když se černému podaří tah B5, černý bude spokojený, a když je náš protihráč spokojený, tak my jsme nespokojení. Když my jsme spokojení, tak náš protihráč pláče. A aby plakal, tak ten bílý zahrál střel z nafo 1 a zbrzdil mu tah B5. Od tohoto okamžika má ten černý trošičku problém zahrát B5 a musí si dávat pozor na tah E5. Samozřejmě, Tah E5 ještě nehrozí, ale bude, když ten bílý zahraje jezdce zna D2, F4 a E5. Hodně pěkné, takové, takové souboje dvou plánů. Černý chce hrát B5 a bílý mu to chce pokazit. Bílý chce hrát E5 a černý se snaží aspoň to zbrzdit do doby, než černý zahraje B5. Hodně pěkný jezd na C7, už Tady se připravuje tah b5, ale správně si vyhodnotil bílý, že to není teďka nebezpečný. Já vím, jak je to možné, že to není nebezpečné, když tomu bráníme. Ale uvidíte, že potahu f4 b5, ten bílý si našel krásné políčko pro koně na d2. On bude obětovat pěšce, zahraje e5. A teďka z toho tahu jsem si opravdu sednul na židlí, protože mě vždycky říkávali, že centrální pěšec je nejvzácnější, že je musíme chránit a nesmíme o ně přijít. Na druhé straně já vím, že nejhorší figurka se má vylepšovat a kůň na D2 to je opravdu špatná figurka a potahu. E5, vzetí, je tady jezdec na E4. Překrásný kůň, hrozba je D6, samozřejmě vidličky. jak tento protivný pěšec tomu černému dělá škaredé věci. A to vám ještě neřeknu, že ten pěšec bude vyhrávajícím pěšcem bílého. Potahu tahu dáma na D8, ten bílý vezme na F6 střelce. Dobře, možná v tomto okamžiku má ten bílý o pěšce méně, ale zůstanou mu dva střelci a černému, je dobré si říct, zůstanou po této výměně slabá černá pole okolo černého krále. A to je něco za něco. Jeden zbytečný pěšec ve střední hře za spoustu aktivních plánů, zábavy a legrací kolem černého krále, to za to stojí. Za na 6 natáhl pěšce, a vzal si pěšce zpátky. Dobře, B4, když přemýšlíme, kde tím městcem půjdeme, tak se můžeme podívat na políčka, které dávají smysl a bez nějakých dlouhých propočtů by šel tam, kde to je nejaktivnější. Možná bych ani nepočítal tak z B1, na jezdec A2, to je úplně vedle, ale hnedka bych se díval na poličko jezdec na D5 a přesně takto hrál Viktor. Běžte do těch aktivních políček a když to nespočítáte, zavřete oči, ono to bude správný. protože se říká centralizuj a nezoufej, výměna, no a střezna B7. Dobrá, je to garde dáma na D2, dáma D7 a král H2, B3, věžce 1, a jako by teďka tomu bílému nevadil tento pěšec. Vadí mu tento pěšec? Jakou cenu má tento pěšec ve střední hře? Má to cenu, že černá dáma se dostane na kraj šachovnice, kde bude stát špatně, zobne pěšce a pak toho bude hodně litovat, protože po tahu dáma A4 přišlo střelec na C4, věž na F1, no zetí na E6 a střelec na H6. Říkali jsme si, že tady kolem toho krále to bude hodně horké území a ten plán toho bílého je jednoduchý, takový až moc naivní dáma G5, dáma F6 a dáma G7. Je to jednoduché a je to silné. A jak ten černý tomu má bránit? Zahraje věž E8, to musím, protože mu vysí věžka, dáma G5, dva tahy, ten černý je od matu a já se vás zeptám, jak byste teďka tomu matu zabránili. Není to úplně jednoduchý. A ten tal našel... Aktivní obranu. Aktivní obrana bývá nejlepší a zahrál věž E4. Hrozba je věž E2, střelec D5 a dáma D4. Možná, kdyby ten bílý byl teďka neopatrný, možná by to dopadlo špatně. Jak by to mohlo dopadnout? Tak třeba po věž E4, tah, který se stál, dáma F6, bílý se směje, že dává mat, ale po tahu věž E2 ještě může samozřejmě věž F2 to je jasný. Ale kdyby to nezahrál a zahrál třeba na G1, tady je šach a tady už je velké neštěstí. Takže ten bílý je opatrný a vlastně si říká, proč bych dovolil černému dát šach a správně zahraje věž fo 2. Je důležité si nepokazit dobře rozehranou partii a dívat se na hrozby vašeho soupeře. Jestli vám chce dát soupeř šach, tak nevidím důvod, proč mu to dovolit. A věž F2 je jednoduchý a pěkný. F5? Možná brání té Ale pozor, od tohoto okamžiku máte dva spojené volné pěšce. Takto ještě ten pěšec bránil aspoň něco. Tak to nebrání nic. Samozřejmě dáma F6, dáma G7 je hrozba. Tak tam jdeme. No a věž C5? A rozba nepříjemná věžce 7, to se musí řešit. Věžce 4 vzetí vzetí, a když se teďka podíváme na tu partii. Tak se pojďte podívat, že co je důležitého u toho bílého má všechno na černé barvě. No a protože má ten černý bělopolního střelce, tak ten střelec nemá co napadat. Je to pozice nestejnobravných střelců, ale ten černého bělopolný střelec opravdu nemá co žrát. Po tahu věž D2 střelec na E6 je dobré se ještě podívat, že tady ti dva volní pěšci zaměstnávají tři černé figurky. Střelec na E6 musí blokovat. Dáma na D7 blokuje a věžka, věžka na E8 brání toho střelce dva spojení pěšci zaměstnali tři černé figurky. Samozřejmě tady ještě je hrozba dáma G7 mat vždycky, nebo dáma f to znamená, ti dva pěšci prostě dostali tala do nepříjemné pozice, ze které se už nedostane. Teďka se toho moc nebude hrát pár tahů, ale to je taky dobré, protože se říká, že ve vyhraných pozicích se nemá spěchat. Je dobré udělat třeba těch tahů 40, jít na procházku, na cigárko, na vzduch a po tahu běž 4 už je to jednoduché. Tady je pěkné to, že kdyby třeba ten černý natahoval tohoto pěšce až sem, tak mu ho prostě vezmete, protože po dáma A4 je dáma G7. Samozřejmě, kdyby šela takto věžka a vy tady jednou vzali tohoto pěšce a on dobral, tak máte mat dáma na F8. To je právě to neštěstí toho černého, že ty jeho figurky vůbec nehrají. Ale není vůbec lehké vidět, jak tu pozici chcete vyhrát. A z toho důvodu se mi hodně líbí tahle partie, protože ten král půjde až na G5. A nejde mu v tom nějak zabránit. Takže G4A5, ten tal opravdu chce ty pěšce nasadit, natáhnout a rozeběhnout. A to je správné, protože když stojíte špatně a máte volného pěšce, tak ho natáhněte, to je vaše poslední naděje, ale ten bílý šel krásně král G3. Všechny tři černé figurky jsou svázané k obraně volných pěšců a to je krásná ukázka na sílu volných pěšců. Král H4, dáma F7 do koncovky, to je samozřejmě v pohodě. Vzetí, vzetí a teďka věž 4 A4 a věž C7. Samozřejmě připravuje se oběť kvality, Tal natáhne pěšce a pozor, je dva tahy od dámy. Jenomže to nestačí, protože ten bílý vezme a zahraje E6. Nemůže ten černý vzít na. na D6, promat na dáma G7. Proto zahrál ještě dáma A7 s nějakou nepříjemnou hrozbou dáma E3 šach. Nikam nespěchat, všechno vykrýt, dáma E5. Samozřejmě hrozba je E7 a D7, a i když ten černý udělal všechno, co měl, rozjel to na dámském křídle, dostal toho pěšce až na B2, na B1, a ten bílý nemá skoro šanci zastavit ty dva pěšce, tak to nestačí, protože ten bílý byl lepším, rychlejším a ten jeho typický plán se povedl dotáhnout k dokonalosti, protože potahu E7 hrozí mat a D7 je tam mat. Wow, takto krásně postavené figurky, dejme tomu dáma F6 a dáma F8 je mat, nebo E8 je mat. Krásná partie a typická partie na Benoni. Dejme tomu, že by Černý vzal ještě na D7, je tady dáma F6, a dáma F8 mat. Nebo dáma F6 a dáma G7 mat. Ale strašně krásná partie na to, jak oba dva zahráli dobře své plány, ale ten, kdo zahrál rychleji, ten tu partii vyhrál. Já si myslím, že tahle partie byla pěkná. Pojďme se na ní podívat ještě jednou, trošičku rychleji, protože to je Benony jak bláho, teda parádní Benony. A E4, teďka navzájem si ti dva hráči dělají na schvály, aby se nepovedl ten jejich plán moc brzo. No a když těm plánům přestanou bránit, tak od tohoto okamžiku vlastně ten černý bude vždycky o pozadu. Já moc nevidím možnost, kde to ten černý mohl hrát lépe. Byli mu zobl domovníka, natáhal pěšce, získal krásné pěšce, šel aktivně dopředu, a začal hrát na černá políčka. Jeden pěšec na A4, to nikoho nezajímá samozřejmě. Vzetí vzetí, střes H6, na černá pole se bude hrát. Moc pěkný opatrnost na šach věž E2, proč ne? A po tahu F5 jsou tam dva spojení volní pěšci a asi to už je vyhraný. Samozřejmě, co tady bylo ještě pěkný, že přišlo po těchto tazích G4, a ten král se rozeběhl na G5. Wow, to je partie skoro dokonalá. A prostě překrásná partie, kde ten bílý vyhrál a ukázal, proč patřil mezi nejlepší světové hráče. A možná proč je škoda, že se nestal nikdy mistrem světa, protože tohleto partie to byla partie legendárních hráčů. Dobrá partie je dobrá příležitost si připomenout tyhle ty dva velikány šachové hry a třeba zahrát někdy takovou partii podobně jako Viktor Korčnoj nebo Michal Tal. Doufám, že se vám tahle ta partie líbila, jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář a budu se těšit zase příště na setkání na Robert, Petr a Šachy. Mějte se fajn, čau, čau, čau.